Vítám vás u tohoto krátkého videa, kde se společně podíváme na řešení úlohy pekárna. Předpokládám, že zadání úlohy znáte a proto se pojďme rovnou podívat na řešení. Tak, tady je ten náš Jupyter Notebook, tady jsou vstupní parametry ukázkový a zde máme psát ten náš model. Tak nejdřív si musíme rozmyslet, jaké proměnné budeme potřebovat. Tady máme trošku nápovědu s tím, že se po nás říká, že se bude chtít nějaký vektor toho, kdy každé jídlo dá do trouby. Takže budu potřebovat sadu n proměnných, které si můžu vytvořit například následujícím způsobem a budou spojité. Tak to jsou moje začátky, kdy se jídlo každé začne pít. Potom se mi bude hodit ještě jedna pomocná proměna, které budeme říkat cmax, která bude taky spojitá. A bude nám sloužit jakási proměna, která bude minimalizovat ten maximální čas dokončení. Takže si ji dáme do kritéria. Tak, a můžeme začít formulovat první podmínky. Tak, první sada podmínek říká, aby jsme dodrželi ty technologické časy. To znamená, že nemůžeme jídlo začít péct dříve, než je připraveno. Takže start time jídla i musí být větší rovno tomu času, kdy je připraveno. A tuto podmínku přidáme přirozeně pro každé jídlo. Pak máme druhou časovou podmínku a to je na čas dokončení. Tudíž čas začátku pečení jídla plus doba, jak dlouho to jídlo budu péct, nesmí přesáhnout ten maximální čas, který na to máme. A opět přidáme pro každé jídlo. Tak. A nyní přijde na řadu ta naše zarážková proměna cmax. A zde pouze dáme podmínku, že cmax bude větší rovno než čas dokončení libovolného jídla. A potom, když budeme minimalizovat ten cmax, tak přirozeně budeme minimalizovat i největší čas dokončení. Tak to jsou podmínky na časová okna. A teď, co je tady gro té úlohy, je zajistit tu podmínku, že se mi dvě jídla nepřekrývají v troubě. My máme nápovědu, že vlastně nám stačí zajistit, aby vlastně čas dokončení jídla i byl menší rovno času začátku jídla je, anebo přesně naopak. Jo? A z těch dvou podmínek vždycky budeme chtít, aby platila právě jedna pro každé jídlo. Tak to sformulujeme následujícím způsobem, přidáme podmínky. Takže pro každý pár jídel přidáme následující podmínky SI plus vlastně doba pečení toho jídla I. No, to je v podstatě přepis tamhle toho, co máme v nápovědě. A druhou sadu podmínek, že S je plus doba pečení jídla je. Tak. A nyní, když chceme zajistit, aby z každého tohoto páru podmínek platila právě jenom jedna, tak budeme potřebovat big M. K tomu já si tady vytvořím novou sadu proměnných binárních, budeme jim říkat x, ty budou vlastně určovat, jestli jídlo I se peče před jídlem je. Tak budeme jich potřebovat celý kvadrát, tak to můžu udělat následujícím způsobem. A jenom nesmíme zapomenout specifikovat, že jsou binární. Tak. Poté tady můžeme přidat big M krát x je, tady podobně m krát 1 minus x je. Tak, pro účely tady praktické implementace samozřejmě musíme nějak nastavit tu hodnotu big M a v tomto příkladě stačí nastavit jako maximální deadline. Takže to udělám následujícím způsobem, kouknu se na všechny ty mé maximální časy dokončení a vyberu z nich to největší. Takže to je náš model. Takže máme podmínky na časová okna, minimalizujeme největší čas dokončení, to je zajištěno tímhletím, a tady máme pro každý pár jídel danou podmínku na to nepřekrývání. Tak, nyní si můžeme zkusit vyřešit náš model, ale co tady hnedka zjistíme, že model je nepřípustný.
To znamená, že jsme udělali nějakou chybu a vlastně tu sadu podmínek, kterou jsme tady naformulovali, tak definují prostor přípustnosti, který je prázdný. Tak, teď máte dvě možnosti. Jako buď to bychom mohli to tady nějak se snažit odladit, zkoumat tady ty moje podmínky, anebo využijeme nějakých chytrých nástrojů. Naštěstí Gurobi takové nástroje má a jedním z nich je tady funkce, která nám dokáže spočítat vlastně minimální nepřípustný systém. To je to, že se ten solver podívá v podstatě na všechny podmnožiny podmínek v tom vašem modelu a pokusí se zjistit, která nejmenší podmnožina těch podmínek vlastně způsobuje tu infeasibility. To sem napíšeme a můžeme si to nechat spočítat a tady už vidíme nějaký výstup a ten se dá interpretovat tak, že Gurobi dokázalo najít vlastně množinu podmínek velikosti 2, která sama o sobě způsobuje infeasibilitu. To je velmi zajímavé, že vlastně jenom tam jsme přidali nějakou dvojici podmínek, které sami o sobě jsou ve sporu. Tak, nás by zajímalo, které to podmínky teda jsou, tak k tomu si tady po tom, co spočítáte ten nepřípustný systém, můžete uložit ten výstup do souboru s přípornou .ilp. Tak, a tady se nám vytvoří soubor, a tady se na něj můžeme podívat. A tady vidíme nějaké identifikátory proměnných a nějakých podmínek, které se nám sami pojmenovaly. Jo, tady vidíte, že to je docela zmatek. Tak já doporučuji si to tady rovnou pojmenovat v tom kódu nějak lidsky. Tady například volitelným parametrem name u těchto proměnných. A samozřejmě si můžete pojmenovat i ty podmínky. Takže tuto podmínku si pojmenujeme něco jako, že jídlo I je před jídlem je a tato podmínka vlastně znamená, že jídlo je před jídlem I. Tak, si to můžeme nechat znova spočítat, podíváme se znova do našeho souboru. Tak a teď se v tom trošku vyznáme. Jo, a to je docela zajímavý. Tady nám to říká, že podmínka typu jídlo 3 předchází jídlu 3 a druhá podmínka, že jídlo 3 předchází jídlu 3, jsou ve sporu. Jo. Tady ta konstanta 80, tak to je hodnota big M pro to naše zadání. A vlastně, proč tato sada podmínek tam vytváří spor? No tak se podívejme. Tady máme vlastně požadavek, že minus 80 krát x33 musí být menší rovno minus 8. No tak, to by šlo splnit, že jo, jenom když by x33 bylo 1, pak by minus 80 bylo opravdu menší než minus 8. Ale jestliže x33 je 1, tak pak zase tady 80 má být menší než 72, takže to nejde. Takže x33 by potřebovalo být kvůli té podmínce 0, jo, ale to zase bude ve sporu s touhletou podmínkou. Jo, takže tady jsme našli příklad vlastně sady podmínek, které nám ten model dělají nepřípustný. No a přirozeně ta chyba je v tom, že jsme tady zapomněli, když jsme specifikovali tuto dvojici podmínek pro každou dvojici jídel, tak vlastně my jsme to nechtěli samozřejmě přidávat pro to jedno a to samé jídlo. Tak to takhle nehbitě opravíme a necháme si ten model znova vyřešit. Tak a nyní dostáváme přípustné řešení, našlo to nějaké optimální řešení s délkou rozvrhu 73 a teď si jej tady můžeme pro kontrolu zkusit vykreslit. Tak se dotážeme na ty naše start timey zoptimalizované. Tak a vidíte, že jsme dostali shodné řešení. Tak a toto je v podstatě úplné řešení této úlohy.